Zdravím lidi, bo já vás jenom musel nového videa mimochodem. Dnešního jsem trošku nastydlej, omlouvám se, každopádně řekl jsem si, že chci něco natočit. A pojďme něco natočit. V dnešním videu se páme na jeden z nejzásnějších účtů. Je to účet fanouška, takže já děkuji strašně, že mi to půjčil. Půjčil mi to Daniel pod tržko Sel 1. A pojďme se na něj přihlásit. Jo, mimochodem chci se omluvit, jsem furt trošku nemocný. Asi mám covid, ale víte, co bych pro vás neudělal. Všechno bych pro vás udělal. Všechno, kámo. Já miluji natáčet videa, vy milujete koukat na moje videa. A já to asi nebudu zdržovat, pojďme se podívat. Tady mám všechno zahry, mám spousty her. Metro Last Light jsem měl, Metro Last Light Redux, ty krás, mám tady spousty her. Wolfenstein, Valorant, The Fault, Tomb Raider, Rocket League, Fall Guys jsem taky samozřejmě mám. A my zapínáme tady ten jeden z nejzásnějších účtů v Česku. Mimochodem ještě jednou děkuju Daniel Potrčko Sal 1 za půjčení z toho účtu do videa. Je to jeden z nejzásnějších účtů, takže jo, máte se na to těšit a pojďme rovnou na to. Tak jo, OK, IG Daniel Sal 1, to je jeho Instagram, že jo. Tak pojďme do lockeru nejdřív se podívat. Mím tady spousty ikon series tanců. Tenhle jsem skin ani nevím, kde se vzal, kámo, to je nějaký nový skin, že ano. Je to chapter 3 season 3, takže to je dost zásadní skin, novej, nebo vzácný, je to nový skin. A pojďme se podívat na Glidery nejdřív. Tak tu máme. O, ty máš určitě mít J Balvin, na to už vím. Travis Scott, tady Glider z Eventu, to je super. Tady víme nějaký ty glidery z komiksu, to je fajn taky, že jo. Tady jste od, ty od koho to je, tohle to nebude od God of War, ne? Nebo nevím teďkon, každopádně pojďme dál. Ok, vidíme nějaký Marvel glidery, tady jste ze season 3 chapter 2, chapter 2 season 3, pardon, chapter 3 season 2, ano, ano, tady jste ten glider. Tak, potom tady máme spousty, tady jste Vince glider za season 4 chapter 2, to je taky dobrý, to je ústý. Co je tohle za glider, WTF? Kámo, kde jsi to vzal? To je z Battle Passu, že ano? Protože jinak netuším, odkud to je. Ale vypadá to epicky. Hodně dobrý glider. O, tady se za 100 týr, myslím, nebo jakoby to je od toho Fusion skinu z Chapter 2 Season 1. Pojďme trošku dál. Tady se custom glider, ukáž, jak vypadá. No takovej, zajímavý, jako u nikoho jsem ještě takhle neviděl. Pojďme dál. Chapter 1 Season 2, tak to jsem se nějak za skiny. Ale je to hodně zásadní účet, takže by tady měly být zásadní skiny, že ano, logicky. No, pojďme trošku níž ještě. Tohle je tvůj oblíbený glider z chapter 2 season 5, fajn. Tohle je, pokud se neměl, tak z Battle Passu dokonce. Myslím si, že to je z Battle Passu. Možná to je z shopu od těch anime skinů, ale já myslím, že to je spíš z Battle Passu. Od skinu Orin, myslím, že to je. No, pojďme níž ještě. Wow, Mako glider ze season 1, fajn. Tak tady už to sám do něčeho docela zajímavého. Pojďme ještě níž. Tady jste. Oh shit. Já jsem omlám změnil, pardon kámo, jaký jsi tam měl glider? No, to já nevím. Jaký jsi tam měl glider? No nevím. Omlám jsem mu změnil glider, každopádně omlouvám se. To je se season 3, chapter 2, fajn, to je dost pěkný glider. Tady máme chapter 2, season 2, chapter 2, season 5, season 5, chapter 1. Tady někdo udělal ten LTM, tak tohle je hustý, tohle je hodně hustý, kámo, mít takovýhle glider. Tohle je ten glider z toho LTMka v season 6, chapter 2, takže to je dost zásadní glider. To nebude mít jen tak někdo. A pojďme rovnou na pickaxy, to mě zajímá, co tady máme za pickaxy. Nejdřív se kouknu na tvý favorite pickaxy. Máš 15 favorite pickaxů a ty brďo. Já už tady vidím ACDC, což je pickax ze season 2, chapter 1, že jo? To už já moc dobře vím. Tohle je co za pickax? Chapter 2 season 4. To mi přijde jako z nějakého dark bundlu. Možná ještě od těch dark. No ty brďo, ty vo. Tohle to není určitě z bundlu za peníze, ale za V-Bucksy. To si myslím já. No, tohle jsou pickaxy z kódíků. Fajn. Tohle je pickax od God of War, takže super. Tohle je co? To je chapter 3 season 1, to je super, proč ne? Chapter 2 season 1, zajímavý pickax, dosti podobný tomuhle mimochodem. ACDC to je teda se season 2 chapter 1, jak už jsem říkal, to je z Battle Passu. Minty X to je dost zásadný pickax, který se dával, který se dá získat za kódy. 2 season 1. Resonator season 6. Tohle jsem nikdy v životě ani neviděl, tohle je hodně vzácný, kámo, kde jsi to vzal? Tohle jsem snad u nikoho pořádně neviděl, nevím, kde jsi to vzal. Eon, takže tady jste z bandlíčka, OK. Star Vondka musí být, Studded X, OK. Bolt Bar, Fine Driver, Icebreaker a Basic Pickaxe, který byl v shopu. Dobrá, proč ne, jako by asi v rámci možností. Pojďme rovnou na skiny, to mě bude hodně zajímat, tak jo. OK, co první tady vidím, jsou Dark Series Bundle. Máme tady určitě tady je bundle, jo, ještě společně s tady s tím a s tady s tím. A tohle a tohle a tohle si myslím, že je další bundle, který byl za další peníze. A nebo za V-Bucksy. Ale to si teda z hlavy nespomenu. Tady je z item shopu, tohle to si myslím, že se dalo koupit docela za levno, za 15 V-Bucksů. Batman to je z kódu, tohle to je z shopu, že ano, Beast Boy. Tohle to je Harley Quinn, ta se dala koupit, jo, za V-Bucksy, byla v shopu. Poison Ivy, to je skin, který byl
v bundlu, tady s tím Jokerem a ještě s... A ještě s jedním skinem, tomu byla samozřejmě tady jsem Joker. A tohle už není ono, k čemu, ještě tam byl jeden skin určitě, ještě tam byl jeden skin, ale ten se neukazuje, tyjo, co to bylo za skin, nebo tam nebyl, jenom dva skiny tam byly, je možný, že tam byly jenom dva skiny ve finále, teď si nespomenu, každá je, ano, samozřejmě, Kratos je tady, tady máme samozřejmě Season 6 Battle Pass, tady to je z shopu, Masterchef, tady vidíme J Balvina, tady samozřejmě Neymara, to je tajný Season 6 skin, tady máme nějaký Lava Series, tady to je konkrétně teda z questů, tohle to je, myslím si, že... Ty brďo, to bych nechci lhát, jo, kámo, netuším, odkud to je. Myslím si, že to je z bundlu. Tady máme spousty Marvel skinů, většina je teda z Battle Passu, jo, některý jsou samozřejmě tajný Battle Pass skiny a další můžou být... No, ty asi nemáš... Jo, tady jste z shopu konkrétně, tady jste z shopu. Ano, tady máme free skin z shopu, samozřejmě nějaký Star Wars series skiny, Mandalorian, Kylo Ren a Darth Vader, fajn. Black Knight, ok, malem bych se nevšiml, tady máme Black Knighta, super. Tady se ten Eon, to je bandlíčko, který se dal koupit za nějaký peníze, nevím teď konkrétně za kolik, ale nebylo nejlevnější. Rogue Spider Knight je další skin, který byl v bandlíčku zase, jo, mimochodem je to zase dost dobrý skin a dost zásadní skin. Tohle se dost hezký skin, mimochodem je z shopu, sám jsem si ho myslím, že chtěl koupit párkrát, ale dlouho teď nebyl shopu Zero skin, myslím. No, pojďme zase trošku níž se podívat, co tam máme. Iconic, tak to je vzácný skin, že ano. Tady máme Ghoul Trooperku, je re... Není to OG Ghoul Trooperka, to je škoda zrovna, to by mohlo být OG, no. Každopádně pojďme dál. Určitě něco OG bude, jo, protože přece mě týpek psal, že Snake Eyes, tak ten už dlouho nebyl v shopu. To je jako, není to OG, ale je to hustý, je to hustý. Tohle se je OG, Sparkle Specialist, Season 2 skin, tohle, to všichni znáte, to je dost zácnej skin. Wonderku tady vidím, ty brďo, tak to už začíná být docela zajímavý. Samozřejmě tady je tomu i Wildcat, která má momentálně hodnotu 10 000 korun. Wildcat, skvěle, takhle se teda prodává Wildcata. Já myslím, že to je kolem 10 000 korun. Je to 350, jo, je to kolem 10 000 korun, no. Jo, to je 10 000 korun, ty brďo. Tady to mám teda za asi 8, 8,5 možná. Ale i tak cena je dost vysoká, si myslím, za Fortnite skin. Pojďme trošku níž. Blue Squire, to je z Battle Passu Season 2. Úplně za první týr. Renegade Raiderka. Co? Jako jsem nemocnej, kámo. Ale WTF Renegade Raider. Tak tohle vidím snad poprvé v tom inventáři. To je extrémně zásadní skin. To je extrémně zásadní skin. No pojďme dál. Tady se FNCS skin, Chapter 3 Season 1. Taky zajímavý. A to je všechno. Ještě tady mám teda pokyn, že bych se měl podívat na Skull Troopera, že to je překvapení, tak Skull Trooper, OK, Skull Trooper, je OG, OG Skull, podívejte se tady, jo, je to OG Skull, what the fuck, kámo, tak to je mega hustý, ale trošku zabugovaný OG Skull, jo, takhle by to asi fungovat nemělo, kámo, what the fuck, nějaký OG Skull z Trooperu, že, to je nějaký OG Skull, kámo, zvyše, že ano, takhle by to nemělo fungovat, co to za kraje, ale každopádně je velice pěkný skin, mě se to líbí, ještě kouknu na tance na rychlovku, Chicken Wing je super emote, tady jste samozřejmě od Neymara, to je J Balvin, mám tady spousty pull up, jo, rage, bim bam boom, build up, ty brďo, ty tam máš hodně, kámo, Icon Series tanců. Ježíš, tak tohle ne. To se omlouvám. Máš tady spousty, kámo, Icon Series tanců a mně se to líbí. Máš tady dost tanců, ještě se kouknu na Season 2 tanečky, nebo Season 1, schválně, mě to zajímá. Season 1 asi nebylo úplně moc tanečku, co? Kéž bychom našli nějaký Season 1 tanec. Bohužel, tady nenajdem žádný Season 1 tanec. Možná, že ani v té době úplně nebyly. Fresh byl zveřejněný v Season 1, ale schválně. OK, Season 2 tady máme Floss, The Worm, OK. Jasně. A to je tak nějak asi všechno. Ride the Pony, ano, to bylo v Battle Passu, dokonce ve Free Passu to bylo. To je super. A tohle je asi úplně všechno, protože se to. Já vám děkuji moc za zhlédnutí. Pokud byste chtěli Danielu v Instagram, tak tady ho vidíte, je to IG Daniel podtržítko sel 1. A já vám děkuji za zhlédnutí, pokud se podpořit, zapodíte do kód MR, budete se a zatím čus.